Beran. Zhruba od 21. března. Živel, Oheň. vládce, Mars, řecky Ares. Obrozeneckou češtinou smrtonoš. Bůh boje a polní práce. Dobrodružný cholerik. hlavní úkoly ve vývoji, Začínat, objevovat, inspirovat, hledat. hlavní obranná strategie, Sebestřednost. hlavní útočná strategie, Čelní útok. Nasteč. Nasteč. identifikační figury, Pták Fénix, rytíř, bojovník, hrdina. Ať je jim kolik chce, jejich pravý věk je takzvaná puberta 3letých. Jejich slovník tehdy měl pouze 2 báječná slova. Já sám. Kopali nožkami a rozbíjeli křehké věci. Právě totiž pochopili, že vesmír byl stvořen jenom kvůli nim. Této pitomosti věří až do hrdinské smrti. V životě vždycky hrají hlavní roli. Druzí jsou jen nevýznamný kompars jejich vznešeného příběhu. Neohlížejí se. Mohli by zahlédnout své vlastní stopy a v těch je dost rozbitých křehkých věcí. Bez ohledu spějí k velkým cílům. Tolik nás toužili předběhnout, že nás nechali daleko za zády a teď jsou kdesi hrdě sami. Znají jedinou světovou stranu. Vpřed. Náhle vám to došlo. Já se narodím. Ne, došlo vám tohle. Já se narodím. Teda, to je bomba, co? Zatím jste schouleni v lůně vesmíru a obrůstáte kudrnatou vlnou. Spřádáte značně grandiozní plány. Vaším zrodem začne nový letopočet. Dokážete něco. Něco. Ještě sami nevíte co, ale bude to jistě něco obrovského. Celý vesmír si z vás sedne na zadek. Už vás to přestává v lůně bavit. Připadáte si jako v zaseknutém výtahu. No, snad aspoň míří do nejvyšších pater. Jasně, kam jinam. Teď ale ztrácíte trpělivost. Venku už jistě čeká uvítací výbor, aby oslavil váš příchod na svět. Bude hřmít hymna a burácet ovace. A au! Au! Co vás to tak divně tlačí? Že by vám snad rostly rohy? Ne, hlavu máte na opačném konci. To budou kopyta. Taky dobře. Potřebujete hodně tvrdých zbraní, protože tam venku bude boj. Život je soutěž, dostih, olympijské hry. Už se vidíte, jak to všem natřete. Stojíte na bedně, medaile vám zvoní na hrudi a házejí publiku do očí prasátka. Au! Proč vám nikdo neřekl, že narození bolí? To není fér. Au! V tom sebou celý vesmír cukne, jako by se výtah znovu rozjel. Už je to tady. Rodíte se. Historici, zaklekněte na start, dějiny právě začínají. Teď. Dveře se otevřou a vy vypadnete ven. A co se to pro Boha děje? Kde jsou ovace a hymny? Žádný vítací výbor vás nečeká. Výtah vás vyplivnul v obrovském obchoďáku v oddělení smíšeného zboží. Kolem se hemží obyčejní lidé. Vy jste se konečně narodili a nikdo si vás nevšímá. Jak strašné zklamání, Berani, že? Tu hroznou pravdu nestrávíte celý život. Svět je oddělení smíšeného zboží a je plný obyčejných lidí. Co když vy jste taky obyčejní? Au. Snad byste nevěřili těm hloupým zlolajným pomluvám. Pravda o vás je zde. Bez vás, bez vaší odvahy a originality, by existence zasmrádla jako stojatá tůň. Pokryla by se žabincem, nás by od palců u nohou užírala nuda a vývoj by se zastavil. Vy jste ti úžasní pionýři, kteří nám prošlapou cesty do neznáma. Ve všech vrcholových knihách je váš podpis. Je to ten na první stránce nahoře. Vy jste to nové a zítra novější. S vámi se svět denně rodí svěží, tabula rasa, čistý stůl.
líhnete se z vlastního popela jako pták Fénix, který schoří a narodí se znovu, jste mýtus věčné obnovy. Co na tom, že jste trochu impulzivnější? Když se kácí les, lítají třísky. Kdo chce velké věci, ten se v nich nemůže nimrat. Co na tom, že často běžíte hlavou proti zdi? Někdy ji porazíte, zeď se zřítí a my druzí nestačíme žasnout, co je za ní. Bez vás bychom to neviděli. Mimochodem, ta podivná krajina za zdí je asi budoucnost. Kdybyste měli mantru, nejspíš by zněla hurá, vy byste ji ale neopakovali, protože vy neopakujete nic. Nenecháváte si zadní vrátka, hrajete vabank a riskujete, až opatrníkům hrůzou cvakají zuby. Vidíte dál než my. Jste vynálezci, revolta a avantgarda, jste třesk startovní pistole. Inspirujete nás. Z vaší neskrotné mysli občas vyšlehne šokující nápad jako blesk. Jakého znamení byl Leonardo da Vinci ikona vynálezců? Správně, Berani, byl jeden z vás. Vaše hodinky se předbíhají, váš dům stojí kdesi na obzoru, má do kořán otevřené dveře a z těch proudí nový čas. Vám vděčíme za tu největší ze všech nadějí, totiž, že nic není ztraceno navždy a vždycky se dá začít znovu. Příště to bude určitě lepší. A ne-li příště, tak přes příště, anebo přes příště. Bez téhle naděje bychom nepřežili život. Díky, Berani. Beran. Hlavou vpřed. A dřív než hned. Teď. Jeď. Ve zpětném zrcátku řítí se zeď.